Vítáme vás u Truecastu a dnešním tématem bude smysl života. Připravil jsem si pro kolegu pár otázek Tak. a on pro mě, takže to rozebereme. Tak může mít na to asi. Tak můžeš začít. Dobře, já si najdu otázky. To potom nevyšávat, tady ty pasáže. Takže smysl života, já bych tady začal tím, co pro tebe znamená vůbec život. Jako, co je podle tebe ten život, který bys chtěl žít? Tvoje definice života je úplně jednoduchá. Když to budeme brát filozoficky, tak stačí, když vnímáš a zkrátka jsi schopen přemýšlet a naplno využít svůj potenciál mentální. Jasný, ale co pro tebe osobně je ten život? Dobře, takže plně život je naplnit nějaký smysl života svýho a žít ho, anebo minimálně pokud ještě nežiju v tom bodě, kde bych chtěl být, tak je mým úkolem se dostat do toho bodu. Okay. A k tomu směřovat celý můj život. Jasný. Takže, jasný. Na to, co je tvůj smysl života, se dostaneme později teda. Pro mě to je asi taky jako nějak žít, nějak si ten život užít, víš co, jako jsme tu omezenou dobu, stejně to. Jo, tak jasně, s rodinou užíváš prostě. Užíváš život s rodinou, pravdě to je právě nějaká, jo, nějak tak, no. OK? Tak, teď já ti položím otázku. Jasný. Jaký je tvůj smysl života a co by mělo být smyslem každého života? Můj smysl života je, to jsem měl taky tady tu otázku pro tebe připravenou. Jo, a tak musíš ji zodpovědět. Jasný. Můj smysl života, hele, pro mě to je fakt nějak zlepšovat se, být prostě každý týden o něco lepší, jako ať je to, já nevím, ve cvičení, ve škole, cokoliv, být prostě vždycky o něco dál, než byl den předtím a zároveň si ten život užít, umět se zastavit, podívat se, vychutnat si západ slunce s přítelkyní, užít si prostě ten trénink, cokoliv prostě. Neprošel do života tolik věcí, fakt mi stačí takový ty všední maličkosti, nebo všední, každý to nemá, že jo, ale my si to prostě, přijde mi, že tady si to actually tolik nevážíme, víš, jako máme tady všichni všechno. Jakože vem si, že všichni si tu stěžují, máme ty vole zdražený tady to, nevydělávám 100 000 měsíčně, wow, ale jako jsi zdravý, kámo, máš rodinu, máš co jíst, máš kde bydlet, máš kde spát. Jo, zatím já jsem z života odstraňoval a víceméně jsem se spíš soustředil na ty důležitý nějaký činnosti a ty stránky tebe, tak prostě je to mnohem lepší, když odstraníš z života prostě většinu nějakých faktorů, který tě ovlivňují. Jo, nějaký negativní. Čistě se soustředíš přítomný okamžik a je to fakt dobrý ten život, pak jako hituje jinak, no. Jasný, tak když nejde o život, jde o nic, že jo. Jako to, tak kámo postaral jsi ve škole, vele, vyhodili tě z práce. OK, to už je jako problém, ale víš to, jakože... Ale zas nemůžeš prostě jako jen tak si jako chillovat pořád prostě. Aha, jasný. Musíš taky jakoby něco dělat, no, někam ten život směřovat, aby ses necítil zbytečně. No jasný, no jakoby záleží. Víš, jakože když pro tebe je smysl toho života fakt si ho užít a jsi šťastný, tak to je jako důležitý najít to štěstí v tom životě, jakože to se ti dělá šťastným. Nikdo třeba bude mít to štěstí, že hej, dostanu se na olympiádu, budu nejlepší sportovec, OK? Nikdo třeba budu mít rodinu, budu mít tady malý rodinný domek a budu šťastný a budu si tam žít, chillovat, chodit do práce, víš co. To je jako záleží, no. A co by mělo být smyslem každého? Jakoby někde musí být aspoň pro většinu ten prostě ta věc. Jakoby není to vyloženě konkrétní, ale myslím tím to, že prostě každý by se měl zaměřit na prostě nějak se zlepšit a někam se dostat. Jakoby žít ten život tak, jak ho chce žít. Jasný, no. Ale nesmíš sebe přesvědčit, že to, jak žiješ, tak chceš žít. Musíš fakt vědět, že to chceš prostě ze srdce. Prostě to, co by měl každý chtít, jako v životě? To, co by toho by se měl dosáhnout a prostě... Jasný, já si jako myslím, že mít nějaký cíle je důležitý, určitě to posouvá, víš, jakože... A zároveň to jako... proč bys rád nebyl z postele, když nemáš žádný důvod, víš, jakože vždycky člověk řekl, proč to děláš, pro koho to děláš, nebo čeho chceš dosáhnout a tak. To je jako důležitý za mě určitě. Jakože máš cíl, jdeš si za ním, každý den se zlepšuješ o nějaký 1%, ale taky hlavně užíváš toho života a furt každý den jsi vděčný vlastně za to, že hlavně si užívat si tu cestu, že jo. Já třeba jsem jako, teď nevím, kdo to říkal, ale jako takový dobrý point, že když jdeš spát, si jako řekneš, co kdyby se do den neprobudil, víš, jakože užil jsi ten den, jsi šťastný, jako
víš co, jakože hádáš se s někým, teďka kdybyste teď umřel a byl jsi s ním rozhádaný, jako byli byste z toho oba smutný, že jo, nebo to už ne, že jo, ale chápeš, bylo by to blbý, jakože... Proto musíš vlastně od rána přemýšlet tak, abys vlastně Jo. si pak večer mohl říct, že to stálo za to. Jo, že to stálo za to, nikdy nevíš, kdy se vzbudíš, když se nevzbudíš. Jo. Je to takhle, OK. Tak já se jako kouknu na další otázku, co tu pro tebe mám. Má podle toho život nějaký smysl? Protože stejně jako víš co, můžeme si flegmaticky říct, stejně všichni jako umřem. Jako stejně nikdo nejsme věčný, stejně ať budeš v životě jakkoliv dokonalej, tak umřeš. Jako ať uděláš v životě cokoliv, tak nakonec umřeš. Má teda život nějaký smysl? Abych řekl, že tohle je filozofická otázka lidí, který prostě mají nějakých průměrných 100 IQ a dostali se k tomu, že nad tímhletím můžou přemýšlet, ale když se podíváš prostě třeba na zvířata, tak ty čistě mají svůj úkol, jo? Predátoři lověj, bíložravci, já nevím, snižujou jakoby ten biom a prostě včely dělají to, co mají. A jednoduše prostě jsi součástí toho vesmíru, tak i ty bys měl najít nějaký ten cíl a prostě zkrátka dělat. A nepřijde ti, jakože život nemá smysl, jakože zbudíš se, jdeš do práce nebo do školy, vrátíš se, čumíš na Netflix, jdeš spát, zase takhle furt dokola. No tak to už jsou čistě jako vynálezy moderní doby prostě. Takhle ten život. A jako měl bys prostě žít a něco v tom životě budovat. Jasný, ale vem si třeba... Nebejt konzument, ale být producent. Nějaký člověk dělá 12 v práci, teďka ráno vstane, jde do práce, vrací se pozdě, je unavený, jako, jak si má ten život užít? No, jako... A tak bys se měl zamyslet nad tím, jestli ho to baví a dělat něco pro to, aby ten život změnil. Jasný, no. A když fakt jako se snaží, víš, jako, že máš fakt spoustu lidí, co musí makat od rána do večera, dělají všechno pro to, aby jako to, ale ještě musí učit živit rodinu, mají jako důvod. Víš co, je to dobře placená práce třeba, ale... Jo, tak by se měl snažit dál. Prostě a zároveň u toho přijít na to, co třeba můžeš odstranit, nebo čeho si můžeš víc vážit a víc jako třeba být víc s rodinou a prostě. A co si jako myslíš, že ti třeba zlepší jako fakt hodně ten den, víš, když máš třeba hoďku 2 času, tak jako jak bys to, kdybys fakt chodil do práce, měl 12 hodinovky, snažil se zdravě spát těch 8 hodin, měl bys fakt, já nevím, čas nějaký na jídlo, na rodinu, měl bys fakt třeba jen hoďku 2 volného času denně. Tak asi kvalitní jídlo, když by to šlo. Pak strávit ten čas s rodinou a snažit třeba během té práce, pokud mám fakt jako chvíli, tak nějak minimálně přemýšlet třeba, pokud to není tak náročný, ale prostě kvalitní jídlo a užívat přítomný okamžik, prostě najít na té práci něco, co ti to jako dá a co můžeš ideálně prostě jako prodat dál nebo nějak s tím pracovat. Jasný. Vždycky najít to, co tě baví na těch věcech, co se můžou zdát jako špatný. Jo, ale jestli nesmíš jako podřídit tomu, že ti to, že to nebaví. Jako nespadnu do takového toho, že jsi stroj, prostě vstaneš, pracuješ, spíš a takhle půjdu dokola, to prostě jako není vidět ten smysl a fakt jako jít si zatím. Musíš si říct, pro koho to děláš a tak, víš, jakože OK, teďka to dělám pro rodinu, budu teď nějak, já nevím, 10 let makat. Protože buď prostě budeš prostě makat takhle a nějak se to změní, anebo prostě to zůstane stejně a ty umřeš a vlastně si jakoby jenom ten život prostě prožil, ale skutečně ho jakoby nenaplnil právě. No, já bych to právě jako řekl, že jako přežít a žít, jakože mezi tím je rozdíl, víš, jakože přežívat a žít. Jakože fakt... A teď, když se podíváš třeba na to, jak žili lidi v době lovci a sběrači, tak údajně pracovali třeba 6 hodin, když se to přepočetlo. A co dělali místo toho? Tak něco třeba stavili, vařili, užívali si s tím kmenem, s tou rodinou. A reálně i ten jejich jako lov, nebo ta jejich práce, tak to bylo prostě jenom, že žiješ, přežíváš a prostě jakoby něco vykonáváš. A když furt něco jakoby děláš, tak si ti uvolňuje ten dopamin a prostě tak teda dopamin bych rozebral v samostatném díle, to je jako složitý téma, ale... Ale že žili prostě pod sluncem. Jo, jakože je fakt, že my jsme strašně zhýčkaný v dnešní době. Jo. Že jako fakt ty nemáš motivaci. Fakt jako, když jsi dospělý, tak samozřejmě jo, musíš se živit, jo, a tak, ale třeba jako, už když jsi třeba dítě, když to vidíš na těch mladších generacích, že jo, tak jako nemusíš, jo, pracovat, protože rodiče ti se ženou všechno, že jo. Což jako není špatně, ale jako měl bys uvědomit, že bys třeba měl jít aspoň dělat nějaký sport nebo něco, protože ty si vím, že jedinou povinnost, co máš jít na pár hodin do školy
A pak jako už je to na tobě, jak ten volný čas trávíš a Přesně tak. když tě ti rodiče třeba k tomu nevedou, nebo ty sám se nevedeš k tomu, abys jako nějak sportoval, nebo jako nějak si užil ten život, tak to máš deprese, sedíš doma, scrolluješ na Instagramu, na TikToku a nemáš jako motivaci něco dělat, že jo, což je jako špatně. Jo, protože když se podíváš třeba na jednoduše na zvířata, tak oni se vlastně jako, mláďata se učej, jak mají lovit, jak mají přežít od těch rodičů. A to je vlastně celý, takže ty bys měl jakoby, nemusíš se učit, jak pracuje tvůj táta, ale měl by se prostě začít sám nějak angažovat v něčem. No jasný. Prostě. Okay. Nějak poznávat vlastně, Jasný. jak ten svět funguje Aha. a jak ty v něm můžeš jako působit, abys nebyl průměr prostě. Okay. Tak se bych dal. Takže jak vidíš vývoj smyslu života globálního, o co šlo dřív a o co jde dnes? To si myslím, že jsme trochu probrali. A to můžem, jakoby, o co šlo lidem třeba před 100 lety, před 1000 lety a o co jim jde jakoby dneska, protože... To je fakt složitá otázka, jako víš co, nejsem historik. Jo, tak to rozebereme. Ale jako z mýho pohledu, z mýho subjektivního pohledu. Jako už třeba jenom tvoje babička, prostě jo, no jasný. Ty řekne jako jiný věci, než hele, tak myslíš. Minimálně jako přijde, že jako hodně lidí žije úplně mimo to realitu, víš, jakože socky a jako ten virtuální život je pro spoustu lidí víc než ten jako ta realita, jakože fakt jakože koukáš, je to s tím jsou spojený ty psychické choroby, všechno tady, takže psychicky, jakože vidíš, že jo, jsi závislý na tom virtuálním světě, nežiješ tu realitu a já nevím, jako podle mě ve výsledku šlo furt o to samý, jakoby furt přežít, mít nějakou rodinu, že jo, založit to, jak zachovat ten svůj rod. Když... Jo, vlastně to je tvůj jakoby největší úkol. Vlastně rozmnožit se a posunout ty geny. Jasný, no, tak záleží, zase každý to má jinak, že jo, záleží v co věříš, co uznáváš. Přijde mi, že dřív byl svět mnohem víc nábožensky založený a že jako lidi si víc možná i vážili toho života. Že jo, jako spíš, nebylo jakoby, tolik sebevražd a tak víš. Neměl jsi prostě televizi a neměl jsi prostě čas za děčí přemýšlet, takže jakoby... Myslím si, že my se neumíme nudit, já to taky vidím, když tu jakoby... Myslím si, že když jdeš na záchod, tak prostě to nedáš bez mobilu. A myslím si, jako, že dřív byli prostě lidi, já nevím, jel jsi na koni nikam si šel pěšky, šel si 2 dny do vedlejší vesnice nakoupit. Jo, ale prostě teď by si řekl jako, že to je nudný. Že prostě. To je nudný, ale jo? Ono to je prostě úplně jednoduché. Ale ono je hlavně důležitý se nudit. Když jsi přelecený tou zábavou, tak je to prostě to, tak pak už si tu zábavu pro tebe není zábava, ta zábava už pro tebe je nuda, že jo? Já myslím, že kdybych 200 let zpátky někomu dal Instagram, tak bys to byl úplně hotovej. Teď to budeš jako, že Instagram, nudím se, tak jsem na Instagramu, furt se nudím a jako to, chápeš, jakože. Je to strašně, v tomhle se změnila ta doba, jako v té, co se týče nějaký zábavy a volného času, ale podle mě, nevím, ty můžeš říct, co si o tom myslíš ty, ale jako já si myslím, že furt jde o to samý. Jen se změnilo to, jak trávíme volný čas a tak, ale... Jo, protože lidi vlastně měli třeba jen volnou neděli, tady v Evropě. A tak chodili prostě na nějaký tancovačky na zábavy, ale jenom v neděli a jinak celý vlastně pracovali. Byl to vlastně způsob přežití. Myslím, co ti řekne třeba děda, která byl jako odpoledne, tak šel si s klukama zakopat, šli si zaběhat ven. Víš, jakože děcka si hráli venku. To taky jako vidím občas nějaký rodiče, jak vezmu děti na hřiště, ale jakože bych viděl samotně děti, jako fakt, tak jich tady potkám, já nevím, ve městě, který má 10 000 obyvatel, tady, kde teď jsme, na tajném místě, že jo. Tak potkám, já nevím, když tady jsem několik hodin venku, tak potkám fakt jako 2 skupinky třeba dětí. A malý, jakože, víš, jakože nechodí jako děti, já už jsem taky byl v té době, my už jsme taky vyrůstali v té době, že už to nebylo tolik, ale třeba když byl covid, tak mi to strašně chybělo a furt jsme chodili s kámošima ven a tak, jakože teď to tolik nevídám, že teď jsou fakt jako hodně zalezlí doma a že se mění hlavně, jak se tráví ten volný čas, ale ten smysl života je furt stejný, jako něco se naučit, být v něčem dobrý, že jo, potom vlastně pracovat a... Vlastně ty lidi to měli úplně jednoduchý, protože prostě zpracoval, rozmnožil se, jakoby, založil vlastní rodinu, něco si prostě dokázal v tom životě, třeba postavil prostě dům, mohl si třeba pak nějak nabít nějakýho majetku, mít prostě statek a vlastně se dostat hierarchárně někam vejš prostě. A tak to je i teďka, že jo, to je takový... Jo, je to prostě, je tady strašně moc možností v tom světě. A ty si musíš uvědomit, že ten život je strašně jednoduchý. Tobě stačí prostě jenom spát, najíst se, a nějak jakoby být nějaký, ty seš prostě společenský tvor, takže prostě takže
někoho zase nějak prostě trávit volný čas. Jak třeba ty jako nejradši trávíš volný čas? Tak já se snažím nějak zlepšit se prostě Aha, celkově, ať to už znamená nějak jako co? mentálně něco, nějak se vzdělat, Aha, vidět prostě nějaký možnosti, zlepšit se v nějaký zručnosti. mhm, Pokud třeba někdo dělá řemeslo nebo cokoliv, zlepšit se prostě každý den v tom. mhm, Zlepšit svoji fyzickou schránku mhm. To je bez zdraví, a zdravý duš. užít ten život nějak prostě, dobře se najíst a jakoby být Jo. vděčnej a nějak A jako být venku nějaká třeba. ta tvoje zábava, to je jako fakt jako zábava. Čistě už že jako fakt ne, že něco chceš tím dosáhnout, ale že se fakt jen bavíš. S kámošem jdeš prostě ven. Jdeš kámoša ven, prostě pokecáš, Někam prostě pojedeš prostě Aha. za nějakým tím, ale jednoduše prostě jako najdeš zábavu v té jednoduchosti, Mhm. v tom každodenním životě. Jasný, no. Jo, to je důležitý, no. OK? Já ti položím další otázku teda, posuneme se dál. Měl jsem teda tady připravený, co tě ještě činí v životě šťastným, ale to už jsme asi teda tak nějak zodpověděli. Takže teď mám jako fakt takovou důležitou věc, důležitý téma. To pro mě osobně je to třeba jako hodně důležitý. Já osobně fakt jako nad tím dost často přemýšlím a něco jsem si o tom čet a tak, ale jako, co si myslíš o posmrtném v životě? Víš, jako, je podle tebe tady to ten jediný život, co žijem? Je jako fakt, že žiješ a konec. Nic, nebo žiješ a jdeš do toho nebe, pekla, nebo co si o tom myslíš? Jakoby, jak? Přemýšlím, tak buď někde skončíš v tom pekli nebo nebi. Aha, a věříš teda na pekla a nebe? Nebo Jsi křesťan? jako, já bych řekl prostě, nejsem pokřtěný. Nejseš. A jako, já třeba jsem. nevím, že bych, asi jako věřím na nebe, ale řekl bych, že to prostě nemůže skončit. Jako, vem si, že jsi prožil třeba 80 let na téhle zemi. Aha. A pak bys měl jako do nekonečna žít někde v nebi. Aha. A ty bys měl prostě, ty se prostě jako, nevím, prostě skončíš. Tak ty... Nějak prostě a něco nového vznikne, jakoby. Jakoby ztratíš i to vědomí s tou, anebo těžko říct prostě, je to složitý, je to fakt nikdo složitý asi téma. nezjistí. No, nezjistíš to, dokud se to nestane, že jo. Ale jestli, nevím, máš prostě, že bude nic. Což nedokážeš, jako člověk si nedokáže představit nic, že jo. Že ty nemůžeš vnímat nic, když budeš jako... Když tam nic není, ty nemůžeš vnímat. To je takový to, že jakoby, taková ta jako většinu lidí prostě nejvíc představitelná věc. Jakože bys žil v nicotě a vnímal a nemohl vlastně se pohnout, to je nereálný, protože nic je nic. Ty to ani nemůžeš vnímat. Ty to, no právě, proto si to nedokážeš představit jako člověk. Ale jako takový to, že prostě jako usneš a nemáš sny. I když spíš, tak máš sny vždycky, jen se to nepamatuješ, ale že prostě fakt jako usneš a bylo by to takový to, jak když se ráno probudíš, nepamatuješ si nic, ale jakoby neprobudil by se, že jo. To je pro většinu lidí asi nejpřijatelnější. Nejlíp si to dokážou představit. Pak máš prostě klasický křesťanství, jdeš do nebe, když jsi byl špatný, jdeš do pekla, od pekla co hříchy, pak jdeš taky do nebe. To je podle mě moc jednoduchý zase. Víš, jakože je to moc prostě daný, že buď peklo, nebe. Jakože je to moc to, ale je třeba zajímavý, víš, co je jakoby ta třeba klinická smrt, že prostě ti jako umřeš, jo. Ale zase to obživíš a teď, jak se to jmenovalo, ale jeden doktor, prostě vědec, tak jakoby zkoumal fakt po celém světě, že vypadlo, jak se jmenuje ta knížka, ale je to fakt skvělý, že jezdil po světě a jako ze všech možných kultur jako vyhledával ty lidi, co to zažili a ptal se jich na ty jejich zážitky. A nejhustější na tom je, že i když to byli třeba lidi, co vyznávali, já nevím, prostě jako byli to islámisti, byli to křesťané, byli to a židi, tak vždycky to bylo jako dost podobný, to, co říkali. Bez toho, aniž by věděli, co říkali ty ostatní. Že jako ty jejich zážitky se dost shodovaly, což je jako něco hodně zajímavého a já se třeba nemyslím, že život je konec. Je spoustu teorií, nevím, jaká je pravda, ale přijde mi to takový, jako že to, že nedokážeme dokázat to, že je něco po životě, neznamená, že to není. Protože, víš co, to bychom museli pracovat jako s myšlenkou, že lidstvo je úplně dokonalý a dokážeme všechno, což nedokážeme. Myslím si, že 1000 let zpátky jsme věřili, že je země placatá. Nějaký lidi tomu věří dodnes, že jo? Takže jako to, že něco nedokážeme dokázat, neznamená, že to není.
Jen to znamená, že ještě nejsme dostatečně vyvinutý a inteligentní na to, aby se to zvládli. Já bych řekl, že můžeš se na něco těšit, můžeš se těšit na nebe, někdo se může těšit na peklo, ale prostě ale jako jednoduše teď žiješ. Tak jo. teď žij prostě. Nevíš, co bude potom, to je právě jako, teď žiješ, ale zase podle mě, to je třeba, křesťané jsou skvělí v tom, že věří v to, že to, co udělají tady, se odrazí, takže křesťan neudělá nějaký zločin, nebude prostě jako zlej, protože ví, jak morálně to. Jsou morální na to mnohem líp a to je podle mě důležitý. Jako, a zase máme křesťanství v dnešní době a křesťanství. Není, jako... Jasný, jako já třeba nemám rád církev, ale mám rád jako křesťany. A jako důležitý, jakože ty lidi, že jo, když budeš žít tak, že hej, prostě když tak cíknu, to je to nejhorší, co se může stát, tak je to špatně, protože nemusí to být to nejhorší, víš co. Může tam být něco jako, nikdo to ti prostě potrestá. Jo, když budeš špatný člověk, prostě, tak to je horší, než když budeš jako... špatný, třeba tam nic není po smrti, třeba to mají všichni stejný, tak OK, ale jako víš co, proč to riskovat? Radši budeš prostě hodnej. Ať třeba vem si, že třeba jakoby někde uvízneš třeba a vnímáš po té smrti, třeba na 300 let, ale ten čas se může všude jako jinak prostě. Prostě je to dlouhá doba třeba. A pak dostaneš tu příležitost toho života. A bys měl využít naplno prostě. A jakoby něco udělat, protože a jakoby nevíš, že někde jsi byl prostě jako... To je třeba zajímavý, že po smrti mozek, myslím, zhruba 7 minut ještě žije. A to je fakt ta chvíle, kdy je fakt dokázaný, nebo ve většině případů, že se ti přehrává tvůj život. Že se ti fakt ty nejdůležitější okamžiky zobrazují tvýho života. Což je jako zajímavý. A právě takhle, jakože když jdeš do toho pekla pomyslného, tak že fakt jako se ti přehrávají ty nejhorší věci, co jsi dělal. A je to, jak kdybys to zažíval ty, že někoho zabiješ, tak zažíváš to z pohledu té oběti. A je to fakt jako, takhle, to je třeba podle mě jako zajímavý. Jo, protože třeba celý život vlastně tě to tížilo nějak. A jako vidíš to jako velice důležitou část prostě svého života, co nebylo každodenní. A prostě tě to jakoby, tak je to hlavní věc, kterou si vlastně uvědomíš nebo na ní přemýšlíš, když prostě... Umíráš na třeba po té smrti. No prostě... Je to jako složitý téma, to samozřejmě my jako nezjistíme. Nejspíš předpokládám, že za našeho života... Žiješ, tak... Jo, předpokládám, že bylo by to fajn, kdybychom věděli, co je po smrti, ale zase, kdybychom třeba věděli, že po smrti není nic, víš, jakože, kdybych věděl, že je po smrti život, chtěl bych to vědět. Ale kdybych nebyl, tak bych nechtěl vědět, že není. A to není moje otázka, ale třeba co říkáš na sebevraždu, prostě, když to někdo ukončí. Jako život, já bych řekl, že to prostě nemá cenu, že teď žiješ a i když se cítíš třeba úplně nejvíc v nejhorší situaci, tak životy se můžou proměnit ze dne na den. Úplně jinak, můžeš se to zlepšit, můžeš to zhoršit. Musíš to brát tak, je to složitý. Nevíš, co ty lidi mají v hlavě, nevidíš jim do hlavy, ale zase, já nevím, já bych to třeba osobně ani neudělal kvůli tomu, že mi to třeba přišlo strašně sobecký, víš, jakože, když jsi už fakt sám, že, já nevím, kdyby mi fakt jako umřela, já nevím, celá rodina a tak, nevím, nějaká katastrofa, tak bych nad tím možná taky přemýšlel, víš, jakože, jako fakt jako, už jako jaký máš ten smysl života, když jako každý den se budeš provozet s tím, že všichni, kteří směli rád, jsou mrtví. Jo, nad tím jsem taky přemýšlel. No, tak jako je to špatný, ale když máš tu rodinu třeba, máš aspoň jednoho člověka, co tě fakt má rád, tak vem si, jak to bude brát ten člověk prostě. Že ten člověk, já nevím, třeba vem si vůči tvým rodičům, ty rodiče jako celý život pro tebe všechno dělají, tak jako tě milujou, dávají ti všechno a potom jako ty se zabiješ. Jako co ty rodiče, víš co, jakože ty rodiče pak z toho budou nešťastní celý život, budou mít problémy, budou si to vyčítat do konce života a to mi přijde jako fakt špatný. Takže jestli to poslouchá někdo, kdo přemýšlel nad sebevraždou, tak nedělej tak prostě určitě nemá jako, cenu, může to změnit. Je za mě důležitý fakt, když se cítíš špatně, nemusíš ani přemýšlet na sebevraždu, ale fakt se cítíš špatně a trvá to dlouho, tak fakt buď si o tom promluvit s někým a když to nepomůže, tak fakt zajít tím psychologem, nesít se za to. Jako fakt psycholog, psychiatr, podle mě to fakt jako není něco, co by se směl stydět. Víš, jakože spousta lidí řekne, aha, ty chodíš k psychologovi, ty jsi prostě šáhlý. Jako víš co, je spousta lidí, co jsou fakt jako vyrovnaní psychicky a chodí k psychologovi jen jako preventivně. A nebo prostě fakt tíž nějaká maličkost. Nebo klidně velká, je to fakt důležitý. Je fakt důležitý i ta, jako stejně jako chodíš na pravidelný kontroly k doktorovi, že jo? Tak je stejně důležitý nějaká ta mentální očista, jakoby, chápeš? Jakože fakt se psychická kontrola. Pokud se cítíš špatně, tak poslouchej určitě náš podcast, protože budeme rozebírat prostě jasný, to je hodně jako důležitých témat, které jsou třeba vlastně v životě tak nějak nejlepší. No ani nemusíš jako si zažít ty těžké momenty, jako je to něco jiného, když to zažiješ, ale
už jenom samotnou logikou jsi schopen nějak prostě přemýšlet nad tím, co je asi nejlepší. A ono fakt, když si dáš dobrý jídlo, když prostě, ne tím, že ti to chutná, ale fakt tím, že se cítíš dobře potom. A strávíš nějaký čas s kamarádama, prostě nebudeš chlastat, ale budeš se bavit prostě, nebo si s ním popovídáš o svý těžké situaci, anebo prostě strávíš nějaký čas na slunci třeba, nebo v přírodě, tak ti to mnohem zlepší den a pak jsi schopen přemýšlet nad tou věcí. Jo, fakt jako, jinak. Jestli máte deprese, využijte nás. Ani nemusíte přemýšlet na sebe vraždou, ale cítíte se špatně, tak fakt si najděte tu odbornou pomoc, není to jako něco, co byste se měli stydět. Je to těžký, je to drahý a je jakoby fakt teďka těch psychologů, psychiatrů málo, ale je to fakt jako něco důležitého, fakt jako to stojí za to podle mě. Ale už jenom to, je vědecky dokázaný už jenom to, že se projdeš bosů po trávě, tak ti sníží stres. Mám tady otázku, že? Jak podle tebe najde člověk smysl života? Tak to už jsme asi zodpověděli. Prostě. Jo, fakt jako... A tak řekni. Jak podle mě najde člověk smysl života, to by měl taky představit. Je to fakt důležitý si uvědomit, než jako se rozhodovat sám se sebou, víš, jako popřemýšlet nad tím, kdo jsem, proč jsem a jako tak se zamyslet. Já nevím, jak by to řekl, já sám si třeba nemyslím, že jsem našel smysl života, víš. Pro mě asi smysl života nějaká rodina, nějak jako kamarádi, víš, jako užít si ten život. Ale jako nemůžu říct, že bych našel smysl života. A nevím, jako spousta, je podle mě důležitý fakt, já nevím, podle mě ho ani nemusíš za ten život najít, víš. Je důležitý si, jako, když se ohlídneš za tím svým životem, tak se říct, jo, hej, žil jsem jako nejlíp, jak jsem dokázal, užil jsem si to co nejvíc. Třeba jsem nenašel ten svůj smysl, tak ho třeba najdu v tom příštím životě, nebo se to nikdy nedozvím, víš co, ale jako, je to, nevím, no. To je fakt něco, jestli stane něco v tom životě, fakt jako nějaká velká věc, co ti úplně obrátí myšlení a potom jakoby fakt jako, třeba najdeš ten smysl života. Já nevím, třeba budeš auto nehody, řekneš si, že pro to je fakt smysl života pomáhat lidem být, já nevím, hasič, záchranák, víš, jakože tady se nějaká loupež, ty si řekneš, že bys chtěl být policajt. Nevím, zjistíš, že umíš malovat, řekneš, že jako, začne ti bavit umění, staješ se prostě malířem, bude tě to naplňovat. Jo. Takže, uvidíš tom ten smysl prostě. Jo, yes. Jakože to fakt opravdu, to je prostě něco. Že a smysl života podle mě jako tak nějak přijde sám, víš, jakože to není něco, co můžeš úplně nějak najít. Podle mě prostě prožít ten život nějak, aby tě to jako, aby jsi to fakt užil. Jo. Takže jednoduše prostě Jasný. S rodinou, s přáteli, já nevím, v přírodě prostě, jakoby, já nevím, cítit se dobře prostě. To je asi každý se chce cítit dobře, jasný, nikdo se nechce jako cítit prostě jasný, zničeně, nebo nikdo nechce mít bolesti prostě. A mít nějaký cíl, něco, co prostě vidíš, že je ten smysl právě. Něco jakoby, co chceš dokázat, nebo jak chceš prostě žít každodenní život a prostě si jít za tím a celý život prostě. A pokud ty si za tím celý život jdeš, ale nedosáhš toho, tak minimálně pokud jsi to nikdy nevzdal, tak prostě tak jsi neprožil zbytečně ten život. Jako sám pro sebe. Není to, že pokud si, já nevím, každý den necvičil, tak jsi prostě prožil život zbytečně. Ale musí to být podle toho tvýho smyslu. Jestli jsi pro to něco dělal, neprožil to zbytečně. Říct si, hele, já budu, já nevím, nejlepší plavec na světě, tak nejspíš nebudeš, víš co. Ale když pro to budeš dělat všechno a užiješ si tu cestu, to je to důležitý. Nejenom jako fakt mít tunelový vidění, že vidíš fakt je ten cíl, a když se k němu nedostaneš, tak budeš jako být depresi, budeš to zničit, to je taky důležitý. Jakože když si dáš fakt nějaký cíl, ale to proto je to jediný, tak nejspíš budeš depresi, protože je velká šance, že ten cíl jako nevyjde. Víš, jakože, myslím si, že nejlepší plavec na světě může být jeden člověk. Nejlepší běžec taky. Jakoby, je to fakt těžký. Stačí být dobrý, nebo pro sebe, stačí sám se zlepšovat. Každý den pro to něco udělat. Myslím si, že i když budeš celý život, budeš v nějakém sportu průměrný, což je většina lidí, proto je to průměr, tak ale budeš jako ty sám se posouvat, nebudeš se srovnávat s ostatníma, ale jen sám se sebou, tak je to za ně jako to důležitý. Že hele, dneska jsem prostě, víš co, já nevím, pro spoustu lidí, když vezmeme cvičení, tak vem si, že kvůli Instagramu a tak si všichni myslí, že zvednout 100 kg na bench je jako je to minimální, co musíš udělat. Ale myslím si, že pro spoustu lidí je to maximum a jako spoustu lidí to stačí, víš, jakože když si to uvědomí, že hele, teďka jsem 2 roky v kuse dával jen 95 a teď jsem konečně zvednul tu 100. Tady sice kámoš, to je o 2 roky mladší, zvedá o 20 kg víc, ale co já s tím, víš co? Jakože... A hlavně by si měl uvědomit, že být nejlepším třeba plavcem na světě není vlastně pro tvoje tělo jakoby přirozený. No jasně. To by se prostě jakoby, no, tak záleží zase. Jako záleží, ale třeba toho nedosáhneš, prostě takhle velkýho toho výsledku, jasně. Ale když každý den se zlepšíš, takže jako chci říct to,
že no, teď by to vypadlo. Napis. Chci říct to, že ty nemůžeš každý den běhat jako David Goggins prostě. No jasný, no. Za prvé musíš začít postupně a za druhý musíš umět si odpočinout. Ale musíš vědět, jaký odpočinek je dostatečný a co už je prostě lenost jenom. Jasný, no. A jako nikdy jsem se necítil po tréninku špatně a prostě... Jo? V životě se nebudeš po tréninku cítit hůř než předtím. Nikdy. To říkala spousta, to možná Angel, ne? Protože ty jsi cítil špatně během toho tréninku. Aha, jo. Pak už to vlastně odezní. Jo, vždycky se budeš cítit, minimálně jako hůř se cítit nebudeš. Když budeš mít depky, většinou se budeš cítit líp, minimálně se budeš, jako přehorším se budeš cítit stejně. Ale jako, můžu si představit, že by si šel do fitka, měl jako depky, odmakal ten trénink na max, a potom jako byl úplně napumpovaný, zničený, víš co, měl to za sebou a cítil se špatně. Jo. Podle mě si jako, víš co, vždycky ta aktivita nějaká, dělat to, co tě baví, to ti vždycky pomůže. Mhm. No a tak OK, hele, mám taky otázku, jako co tě baví v tom životě, víš, jako co ti nebo takhle, to už jsi zodpověděl vlastně, to už jsi zodpověděl, ale co ti přijde naopak špatný v tom životě? Tak zjednodušeně, nebo za prvé, to budou prostě věci, které doslova víš o tom, že ti to prostě dělá špatně. Aha. Pokud fakt někdo říká, jednou za čas si dáš mekáč, tak ti to nic neudělá. Ale pokud tobě to fakt nechutná, tak ty si ho nemusíš vůbec dávat a víš, že ti to dělá špatně, tak jednoduše prostě... Ale snažit se i přemýšlet nad tím, jestli to je fakt špatný, anebo prostě jenom ty jsi naučený odmala třeba něco nejíst a prostě, takže to si musíš najít, ale prostě ty jsi schopen poznat, že když necvičíš třeba 3 dny, tak se cítíš hůř. Jsi schopen hůř prostě jakoby se do něčeho dotlačit a když si zacvičíš, tak najednou je všechno lepší. Takže asi jasný je, že prostě musíš cvičit každý den aspoň trochu. Nebo prostě jako podle sebe. No jasný, pokud nebo prostě dělat tu činnost, která tě prostě jakoby naplní a pak se cítíš mnohem líp. Ale fakt každý den tam mít nějakou tu aktivitu. Jo, jíst prostě kvalitně. Když prostě vidíš, že potom, že prostě po stejku se cítíš mnohem líp, jsi schopen přemýšlet, než třeba po hranolkách, nevím, nechci tady. Ale je to úplně jedno, jaký to je jídlo, ale prostě pokud se i po suši budeš cítit prostě hůř, tak prostě to nemusíš jíst. Jasně, ale suši je zrovna za mě zdravý, jo, ale... Jo, já neříkám, že je nezdravý, ale prostě cokoliv, po chlebu prostě. Nebo... O tom můžeme diskutovat zase jindy, o tom jako o jídle a tak, ale... Jako, myslel jsem něco, co ti jako fakt je tady na světě špatný, jako něco, co by, bez čeho by byl život celkově pro společnost lepší. To jsou ty každodenní faktory a pak máš jako to, co je ve společnosti třeba, nebo v takovém tom mezi lidma vztahy. Tak, já si myslím, že prostě lidi by se měli vrátit k tradici. Protože tradice tady byla prostě miliony let, minimálně 2000 let dozadu se dá podívat, že tradice je úplně jednoduchá věc. Jaký tradice myslíš? Někdo může žít jako třeba k tradici svých předků prostě. A jaký třeba jako? Jaký třeba? No prostě normálně prožít ten život a jakoby nedělat hlouposti, jako třeba si říct, že budeš třeba trans prostě, nebo... OK, LGBT vůbec nerozebírá. Nerozebírá. Ale nebo prostě si říct jako takový ty hlouposti, co jsou jako vynálezy moderní doby. Že dřív ta doba měla nějaký směr prostě. A ty jsi měl prostě za úkol založit vlastní rodinu a postarat se o ní. A každý ten tvůj otec, děda ti řekl prostě, že se musíš postarat. A že jsi prostě chlap a že tohle je tvůj úkol. A jednoduše prostě chlapi byli silní a dělali prostě to, co měli. A dneska, jak můžeš všechno, tak můžeš přemýšlet i nad hloupostma. A vlastně si můžeš jako říct, že budeš dělat něco úplně jiného. Nebo neříkám, že máš prostě, když tvůj táta je třeba trůhlář, tak máš být taky trůhlář. Ale prostě máš ten život prostě prožít nějak tradičně, jakoby s tím smyslem toho, že máš prostě založit rodinu a nebo prostě máš se chovat jakoby slušně ke starým lidem. Jo, to je máš dělat tyhle ty jakoby věci, které jsou ve společnosti prostě ceněný. A nemáš jakoby si říct prostě... Ale na to bych navázal... Budu na lidi prostě... To je složitý, že jsem se do toho zamotal prostě. Chci prostě s lidma normálně vycházet. Jo, vycházet s lidma, jo, to je podle lidi, jsou zase strašně toxický. A jsou strašně zvíčkaný zároveň, víš, jakože...
prostě, já nevím, vezmeš si, vole, tmavě modrý džíny místo světle modrých a, vole, děláš ho to hejtit. Jo, chápeš, jakože vycházet se svýma jo? blízkýma, s nima vycházet a doslova jakoby s nima prostě nějak, no. A zároveň jako zase se rozbrečí, když někdo řekne, že hej, tam máš blbý účes, víš co? No, a neřešit blbosti. Jo. A když prostě je něco špatného, někdo se ti nelíbí, když ti někdo něco řekne, tak to řeš prostě. Nemusíš to řešit jako, že z toho zblázníš, ale prostě jednoduše. Jako dneska už se vytratilo prostě to, buď to strašně řešíš, anebo ti to prostě se ti to dostane do podvědomí a pak ti to strašně hryže. Jo. Takže úplně nejjednodušší je asi to jako vyřídit hned prostě. Ale prostě já bych to, fakt jako když tě někdo urazí, kámo, co tě je do něj, víš co? Kámo, víš jakože většinou jako spokojení lidi ti nebudou nadávat. Jako fakt jakože když ti někdo řekne konstruktivní kritiku, nevím, třeba když se koukneme na nějaký reakční kanály, dejme tomu na YouTube, třeba když vezmeš Sebeřana, tak ti fakt jako řekne jako důvod, proč si myslí, že ten člověk je méně inteligentní a dělá jako blbosti, jako prostě jako z jakého důvodu ty přijde, že jako je špatný, co je špatný. A nebo když jako někomu řekneš prostě ty seš debil, protože jsi udělal, nebo jakože jim řekneš, že ty seš debil, nebo že kámo, ty vypadáš jako špatně, nebo něco takového. Když mu pak jako neřekneš tu konstruktivní kritiku. Jo, oni ti totiž sice posílají negativní energii, ale posílají ti energii. Takže jakoby můžeš z toho i benefitovat. Jo, když prostě nejseš jasně. jakoby zhejčkaný nebo slabý, tak. Aha, ale víceméně ty lidi vydělají peníze na tom, že hloupí se na ně koukají a říkají si, jak jsou hloupí prostě. No, jakoby, a Sibiřan vydělá na tom, že kouká na ty hloupí a říká, jak jsou hloupí. Jo, ale vesměs to je prostě jenom business. No, a je to úplně jedno, jako k čemu tě řešit to, že Sugar Denča prostě natočila nový video. No, je to vtipný a vydělal. Jo, pokud se zasměješ, tak dobrý, ale nesmí na tom být postavený jako třeba půlka tvýho dne, že prostě to budeš jako před tím přemýšlet, nebo nevím, ale to já nemyslím, že si Vyřan dělá, víš, jako já si myslím, že udělá reakci a pak to úplně vypne, ale... Jo, no právě to, ale ty, když jsi fanoušek čistě, tak to řešíš a řešíš to potom ve škole, řešíš to prostě v práci, ale to je úplně jedno. Jo, a tak jako víš co, jako řešit nějaký blbosti, když jako fakt to není jako, že kámo, teď jsem z toho úplně v píči, že udělá tohle. Jo, kamarád ti prostě ukáže, podívej se, co tohle to udělal, ty se zasměješ, prostě řekneš, že je debil a jdeš prostě dál, když řešíš něco jiného. Jo, to je jako důležitý, ale jakože nebrat si, víš, jako když ti někdo, aby jsem se vrátil k tomu, co jsem říkal, než mě, tak tak že jako když ti fakt jako někdo řekne, tady to děláš špatně, protože, tak se tím třeba i zamyslíš, buď mu jako řekneš, že to není pravda, nebo jako to změníš, víš, jako řekneš si, OK, kámo, ty máš pravdu, fakt jako tady v tom bych se možná měl změnit, víš, jakože to je strašně zajímavé, když ti někdo řekne, že jsi tlustý a ty si z toho buď jako můžeš říct, že se jako rozbrečíš, budeš vole tady body positivity, všichni jsme hezký, anebo se jako řekneš, OK, kámo, já bych s tím fakt měl něco udělat. A když ti jako prostě někdo řekne, kámo, ty jsi kokot, protože máš jiný názor než já, tak jakože co, tak nejeb, víš co, jako, chápeš, jakože brát si fakt jako kritiku úplně neignorovat, protože nebudeš jak Adam Kajumi, že vy mě kritizujete, protože vy všichni závidíte, že jo. Já nedělám nic špatně, vy jste špatný a závidíte mi, že jo. Ale jakože fakt toto... Spíš nekritizuj druhý, to je pak k ničemu. Buď se tomu zasněš, ale nemusíš je kritizovat, protože... Proč jako? Když jako chceš, tak jako OK, ale řekni mu jako něco... Pokud nemají vliv na tvůj život, jo. a čistě jsou to lidi třeba z internetu, nebo tě to neovlivní, nebo víš, že ti to prostě nebude hryzat svědomí nebo podvědomí, tak buď to vyřeš hned, anebo to neřeš vůbec. Jo, tak víš co, vem si, že když jako, já nevím, tvůj kámoš se začne nějak chovat nebo něco udělá, to je to přijde jak píčovina, tak to řekni, víš co. Jo, řekneš mu to, vyřešíš to, je to pojednou. A když uvidíš nějakýho týpka po ulici, jak jde, já nevím, vole, je kokot oblečený nebo dělá nějaký blbo. Jo, tak můžeš říct třeba, buď na to nebudeš reagovat, nebo řekneš... Třeba se zasměješ, víš co. Třeba, anebo mu řekneš, ty nemusíš ani kritizovat. Já bych řekl, že tady to fakt, jako když ten cizí člověk, tak proč bys to dělal? Jako zasměješ se tomu a přejdeš to, nebudeš to nějak řešit. Akorát budeš mít problémy, víš co, kritizuješ ho, vole, on si vezme kámoše něco, půjdou tě zbít, jakože víš co, jakože je to zbytečný si asi kazíš ten život a neužíváš si ten život, protože to... Prostě si nevšímej okolních lidí. Nevšímej si blbostí, ne okolních lidí, to je jakože, víš co. No jako lidí okolo, no jako... Chápeš, ne, jako lidí v tvým blízkém okolí. Ale prostě když potkáš někoho na ulici a neznáš ho, tak si ho vůbec nemusíš všímat, pokud na tebe nepromluví. Co, stejně už ho v životě neuvidíš. No asi. Takže, proč bys řešil takový věc? Když se na tebe nebude blbě
koukat, tak prostě ty se nemusíš vůbec všímat, když do tebe nevrazí. A jako víš co, že to je vrazí blbě na tebe koukat. Jo, a kdyby se na tebe blbě podíval třeba, nebo, a to by to zrovna vadilo, někomu to nevadí, někomu to vadit může. Jo, tak mu prostě řekneš nečum a jdeš dál, ale nemusíš kámo celý den se prostě jakoby přemýšlet nad tím, že na tebe někdo blbě čumí. Prostě. Jasný, no. A tohle to nemusí být příklad přímo tohleto a máš jako 1000 dalších věcí, co se můžou stát. Já to chápu, nemusíš to celý jako řešit. neřešit pičoviny, jakože víš co, jakože nemyslíš, že a proč se tam řeší to, že umírají hlady a tady holka na sociálních sítích řeší, že dostala jen 50 lajků místo 51 a má z toho depky. Víš, jakože... Jo. A přitom to nikoho nezajímá vůbec. Nikoho to jsme u toho virtuálního světa, to není realita, víš, jakože... Jo, všichni řeší jenom jako svoje prostě. Jo. Nikdo na sociálních sítích není stejný jako v realitě, podle mě, jako fakt nikdo. Vždycky si dáš nejlepší fotku na socky, nebo na schvál špatnou. Něco takového, jakože fakt jako dáš tam nějaký extrém. Vždycky tam jsou jen ty extrémy, máš tam fakt jen extrémně hloupí lidi, nebo extrémně jako skvělí lidi, nějaký milionáře, nejlepší sportovce a tak. Nebudeš tam mít takový ten první. Ty se můžeš třeba cítit ohrožený negativním komentářem, že třeba vylučuje společnost. A to je jako reálně jako dokázaný, že prostě mozek to tak vnímá. Mm-hmm. Ale je to jen jeden člověk, víš co? Ale vyloženě ten pak řeší svůj život. Aha. A prostě pokud tě nezačnou ohrožovat fyzicky nebo v reálném životě, tak ty to nemusíš vůbec řešit, protože to nemá vlastně vliv na tvůj život. Nic ti to nedělá. Mm-hmm. Jo, takže bych to asi ukončil. Já bych to asi taky takhle to skončil. Neřešte blbosti, aby se to skvělo, neřešte blbosti. Užívejte si život tak, jak je. Buďte vděční za ten život, to je jako fakt důležité být jako a mějte něco, co chcete dokázat a prostě za tím jdeš celý život, tak to nedosáhneš. Ale zase nemít tunelový vidění a užívat si tu cestu. Jo? Tak jo, my se s vámi rozloučíme a budeme se těšit u další epizody.